nejzásadnější a nejdůležitější. Určitě se toho dozvíte více i v pátek a tady tyhle školení budou určitě online, takže potom si je můžete pouštět pořád dokola a můžete si z těch školení učit. Jinak samotný Raynet má sám o sobě desítky výukových hodin na svůj informační systém, takže pokud si nejste jistí tyhle informační systém, můžete si je studovat a tam se naučíte spoustu věcí, vychytávek a tenhle ten systém ovládat. Já už vám tady znovu nasdělím obrazovku a můžeme začít. Tak, já jsem tady přeskočil přihlášení, takže to snad všichni z vás zvládnou. Tohle je vlastně informační systém Raynet. Tady tahle ta úvodní obrazovka je nástěnka, kterou si můžete upravovat vlastně podle sebe. Můžete si ty okna různě přehazovat, přidávat, odebírat. Vlastně to, co je pro vás zajímavé, si na téhleté nástěnce můžete nechat. Jinak všechny ovládací prvky vlastně máte tady vlevo. Úvodní obrazovku, tu nástěnku si vlastně můžete upravovat tady přidáním panelu vlastně vpravo nahoře. Vidíte to všichni dobře? Nepotřebujete to nějak upravit? Asi jo. U mě v pohodě. Dobře, takže začneme způsobem, jakým se zakládá obchodní případ, nebo jakým způsobem vlastně pracujeme s obchodními případy. My jsme tady udělali malou změnu, dříve jsme vlastně obchodní případy nebo de facto lídy, které jsme předávali klientům, tak vlevo v adresáři, tohle to vlastně, když si všechno rozkliknete, hlavně obchod a adresář, tak tam uvidíte vlastně všechny věci, které budete potřebovat. Ale jak tady vlastně v tomto Raynetu, jak v tom systému můžete vlastně vytvořit klienta. Takže první jsme de facto klientovi, obchodnímu zástupci přidělovali lead. Takže tady mám vlastně nějaký seznam leadů, které mě vlastně byly přivedeny z call centra a já jsem vlastně tenhle ten obchodní lead, tuhletu poptávku si rozkliknul, podíval se, jaký máme záznam ze strany call centra. Mladý pán, sympatiák, chtěl realizaci, ale nesplňuje podmínky. Takže tady už vidíte, že jaký byl výstup z call centra, že se s klientem bavili a že zjistili, že vlastně že nesplňuje podmínky. Nakonec nás napadlo aspoň spolupráce. Má firmu ve stavebnictví a lidi se ho sami ptají, může nám dohazovat klienty. Takže i s takovým klientem se vlastně můžete setkat, se kterým třeba neuzavřete obchod, ale zjistíte, že má kolem sebe vlastně lidi, kterým může vlastně tady tohleto našu službu doporučit. Takže jelikož je tohleto lead na obchodní spolupráci, takže ten nebudu předávat dále a předával bych vlastně jenom lead na poptávku naší služby. Takže tady máte zase třeba další komentář ze strany call centra. Příjemná postarší paní, znala veškeré povinnosti babičky, ještě pořádně neví, co by chtěla, také záleží podle celkové ceny a následným financováním. Určitě by ráda schůzku. Namotivoval jsem ji na babičku a následujícími věcma navíc po splnění zateplení jen už okna měnila. Jo. Takže tady třeba je poznámka, jen už okna měnila. My dokážeme tu babičku napasovat i na dotační titul babičku, dokážeme napasovat i na tady tuhletu klientku, která tam má třeba už i vyměněné okna. Je to tím vlastně, že těmi dalšími opatřeními snížíme ten teplotní koeficient té budovy o tolik, aby vlastně i s těmi okny nám prošla vlastně v té dotaci. Samozřejmě mluvím obecně, nemusí to být pravidlem, ale i ty další opatření, jako je fasáda, stropy, podlahy, dveře, se dá pořád jako snížit velmi výrazně ten teplotní koeficient a i tak vlastně můžeme zkusit tu babičku řešit. Po případě, pokud by to nevyšlo na babičku, jsme schopni to řešit z jiného dotačního titulu. Takže i takhle vlastně může vypadat
vzkaz vlastně vzkaz call centra, pojednání vlastně s klientem, ještě tady rozkliknu jiný popisek druhého klienta. Příjemný mladý pán, který vlastní více nemovitostí, ale nevadí mu financovat ze svého, řeší co vše a za kolik a kdy. Určitě schůzka, změření, cenová nabídka a řešil by komplet zateplení a další možnosti, o kterých nevěděl. Takže opravdu skvělá poptávka ze strany klienta, prostě jenom dojet a vymyslet u něj kompletní řešení. Tak tyhle ty lídy jsme de facto převáděli na obchodní zástupce a obchodní zástupce si vlastně ten lead potom převedl tímhletým tlačítkem na převést lead na. A ten lead se převedl na obchodní případ a zároveň jste si mohli vytvořit aktivitu v kalendáři a už jste vlastně s tím leadem pracovali jako s obchodním případem. Nově vás vlastně tady tohohle kroku ušetříme a tenhle ten převod na obchodní případ již budeme dělat za vás my a vy budete mít leady už v obchodním případu, už bude definován jako obchodní případ a uvidíte je vlastně v obchodní nástěnce. Takže tady nalevo si rozkliknu obchodní nástěnku a v tomhletom prvním sloupečku čeká na domluvení schůzky. Budete mít přidělený lídy. Jo, takže sem se vám vlastně budou hromadit lídy, poptávky ze strany klientů. Takže stačí vlastně ten kontakt rozkliknout, podívat se, jaký máme popisek ze strany call centra. Starší pán od dubna bude mít přepsanou nemovitost na sebe jako jedinou, splňuje veškeré kritéria, bude čekat na kontakt od obchodního zástupce. Ideální kontakt, klient má nemovitost, chce to řešit, čeká na kontakt obchodního zástupce. Tady vám teda jenom, abyste věděli, že vám nevybírám nějaké jako special leady. Takhle navolané schůzky jsou de facto skoro všechny leady, které jdou z našeho call centra, takže opravdu 9 z 10 klientů, kteří jsou nám vlastně předány tady formou těch leadů už ze strany toho call centra, tak jsou ve formě, prosím dojďte a vymyslete mě to, jak to umě udělat. Jo, spíše bohužel narážíme na to, že klient buď nemá ty vlastní prostředky, anebo že už to u něj není možné realizovat. Tak a ty stavy v té obchodní nástěnce, de facto sloupce, jsou různé stavy. Podle toho, v jakém obchodním stavu se ten případ nachází. Takže pokud to bude čeká na domluvení schůzky. V tomhletom stavu máte buď obchodní případy ze strany nás, tedy firmy, které vám budou přiděleny, anebo si tam vlastně přidělíte svého nového klienta, se kterým vlastně chcete tady tuhletu poptávku sjednat. Já teda si tady vytvořím nového klienta a nový obchodní případ, abyste věděli, jak se tenhle ten obchodní případ a klient upravuje a eviduje. Tak pokud jsem v obchodní nástěnce, vpravo nahoře, většinou na každé stránce tady máte tohleto plusko. A tohleto plusko se vždycky upravuje podle toho, v jaké jste stránce. Takže pokud jsem v obchodní nástěnce, tak mě to vlastně přidá obchodní případ. Jo, zadejte název obchodního případu. Jinak ten systém vás sám vede. Hodně vám napovídá, takže de facto stačí, když si s tím budete chvilku hrát a na všechny ty věci byste přišli i sami. Takže zadejte název obchodního případu. Já si ty obchodní případy vždy pojmenovávám podle jména klienta, po případě bližší specifikace toho, co s tím klientem budu řešit. Takže tady dám test Mařák. Bych věděl, že vlastně ten obchodní případ je pouze test. Konečná cena se sem nemusí doplňovat, konečná cena se sem doplní až na základě následné kalkulace toho obchodního případu. Typ obchodu bude pro vás vždycky prodej, ty další jednotlivé věci už jsou realizace toho obchodního případu, jo, že se připravuje projektová dokumentace, že se tam provádí realizace. Takže to vy budete ten případ sledovat až v pozdějších krocích, kdy uvidíte, jak ten váš prodej nebo jak ten váš obchodní případ prochází těmi jednotlivými fázemi
ve kterých už vy de facto budete zasahovat jenom minimálně a komunikovat s tím klientem, jenom jestli tam všechno probíhá v pořádku, jinak už tam je de facto komunikace hlavně s těmi stavaři, s technikem. Takže pro vás je tady nejdůležitější ten prodej a potom ten stav. Jak už jsem říkal, jednotlivé sloupce jsou takzvané stavy obchodního případu. Takže vy si vlastně toho klienta uvádíte do stavu, v jakém ho zrovna máte. Pokud máte teprve poptávku, nebo vám někdo dal tip, realiťák, finanční poradce, váš známý, soused, prostě kdokoliv vám dal tip na klienta, tak si ho dám, čeká na domluvení schůzky. Později ho zavolám, dám si ho do stavu, klient byl kontaktován a čekám na potvrzení schůzky. A nebo po případě, pokud jsem s klientem již mluvil, tak tam schůzka domluvena, ale mám už i v kalendáři a k tomu obchodnímu případu stanovený termín té schůzky. Takže já půjdu teda postupně a zadám si, čekám na domluvení schůzky, kategorii si vyberu, co s ním vlastně budu řešit. Takže většinou těch případů je opravdu po babičce, tak si zakliknu opravdu po babičce. A pokud bych dal uložit, tak mě to vyhodí chybu. A vidíte, že už ten systém vás sám opravuje. Každý obchodní případ musí být spojený s klientem. Takže vy můžete buď založit si klienta a k němu si zakládat obchodní případ, ale já to vždycky dělám tím způsobem, že si zakládám přímo obchodní případ a toho klienta už si zakládám zároveň. Takže sem si založím klienta. Takže je to Ondřej Marák, můžu teda sebe. Tak a vidíte, dokonce mě to i nabízí vlastně Ondřej Mařáka. Já když to zakliknu a dám uložit, tak tady to zase vyhodí nějakou chybu, co vlastně nemám vyplněno. Zdroj zajímá mě, nebo systém i vlastně nás zajímá, odkud vlastně toho klienta máte. Je to samozřejmě i pro vaši evidenci. Potom ve statistikách uvidíte, odkud máte nejvíce klientů. Jestli je to ze strany firmy, jestli je to váš nějaký kamarád, který vám tipuje, jestli je to makléř, finanční poradce, jestli máte svoji vlastní reklamu. Takže je dobré si sem vlastně zadávat, odkud ten klient mám. Takže tohodle klienta mě doporučil můj kamarád, tak si tam dám doporučení. Můžu si tomu klientovi i napsat rovnou nějakou poznámku a budu vidět, kdo mě klienta doporučil, po případě, co s ním mám řešit. Takže dám si tady od realiťáka a dám si tady poznámku, že to bylo od Tondy. Tak, volat kdykoliv. Uložit. Tak a teď vidíte, že se mě tady ten obchodní případ, test, Mařák, dal tady. Já vlastně pokud ještě řeším vlastně s tím klientem dotace, tak si tam rovnou dopisují dotace. No. A co vlastně napíšete tady do toho předmětu, tak jestli dobře vidíte, co tady napíšu do toho předmětu, tak takhle se mě vlastně i přepisuje název toho obchodního případu. A můžu dát uložit, anebo můžu dát uložit a zavřít. A tady vidím, že se mě vlastně ten obchodní případ tady krásně přepsal. A já teď, pokud budu chtít vlastně s tím klientem si domluvit schůzku, nebo vím, že mu budu vlastně teda volat, tak potřebuji si naplánovat aktivitu. To, co je nejdůležitější, to, co budeme sledovat a to, co po vás budeme i vyžadovat a každý den kontrolovat. Opravdu tohle bude platit pro všechny, kteří chcou lídy ze strany společností. Tak žádný obchodní případ nemůže být bez aktivity. Nemůžete mít s obchodním případem, nemůže být ve stavu, kdy nemá přidělenou žádnou aktivitu. Nemáte naplánovanou schůzku, nemáte naplánovaný telefonát, nemáte naplánovaný e-mail. I když vám klient řekne, ozvěte se mě za měsíc, teď to neřeším, tak si dáte přidat aktivitu. Půjdu tady do kalendáře a dám si květen za měsíc, třeba 13. pondělí,
hodinu, jakou si vyberete. Jo, já třeba volám často po obědě, takže dám si 12:00. Je to jenom telefonát. V kategorii si vlastně můžu vybrat, jaká to je činnost. Co s tím klientem budu řešit. Dám si telefonát a dopředně si napíšu domluvit termín schůzky. Jo, samozřejmě to budu si psat, domluvit termín schůzky. Tak. A dám uložit. A nyní vidím, že se mě vlastně v tomhletom obchodním případu hned tady na první dobrou píše za měsíc. Takže já vím, že s tímhletým obchodním případem, s tímhle klientem jsem domluvený, že za měsíc mu mám volat a do té doby s ním nepotřebuji de facto být v kontaktu. Je to vlastně nejbližší možná námi domluvená aktivita, kterou vlastně s klientem mám. Jo, když se podíváte, tak tady už mám vlastně klienty, kteří jsou v podepsaní, kteří už de facto jsou někteří i naštívení tím technikem a už se tam řeší vlastně nuance spojené s financováním, po případě s rozpočtem. Ale než já je vlastně dostanu do té konečné fáze, tak mě samozřejmě prochází těmi jednotlivými fázemi, těmi stavy, ale samozřejmě může se i stát, že klienta, kterého máte, čeká na domluvení schůzky. Já teda s klientem budu mít již domluvenou schůzku, takže si ho můžu takhle chytnout a přetáhnout o tom, že jsem s klientem již mluvil. Domluvili jsme se na termínu schůzky, takže já tady si tuhletu aktivitu teda smažu. Rekrutace. Jo. Případ. Tady máme historii. Tak zrušit. Zavřít. Tak, mařák dotace, tady já jsem si tu aktivitu teda zrušil, ten telefonát za měsíc a teď ho mám ve fázi, klient byl kontaktován a čekám na potvrzení schůzky. Takže s klientem jsem si během dneška zavolal, s klientem jsem si dneska zavolal a domluvil jsem si termín schůzky. Takže já si zaznamenám, znovu rozklikl jsem si ten obchodní případ, test mařák dotace, je tady plusko a tím si přidávám veškeré aktivity spojené s tím obchodním případem. Můžete si ten úkol naplánovat, můžete ho zrovna realizovat, můžete s tím pracovat, jak budete potřebovat. Pokud bych tady překlikl vlastně na klienta, tak už se vlastně obrátím na kartu toho klienta a i k tomu konkrétnímu klientovi můžu plánovat zase ty události. Ale vždycky si tu aktivitu plánujte k obchodnímu případu, ne ke klientovi. Protože se může stát, že s jedním klientem budete řešit více obchodních případů a potom nebudete vědět, ke kterému obchodnímu případu aktivitu máte naplánovanou, takže to vždycky plánujete k tomu aktuálnímu obchodnímu případu. Takže já vím, že dneska jsem tomuhleto klientovi volal v dopoledních hodinách, takže znovu dám tady plusko a chci tady zaznamenat aktivitu. Vím, že jsem mu volal dneska dopoledne, tak tady dáme. Klientovi jsem se nedovolal, tak napíšu nebere. Telefonát již proběhl, jednalo se o telefonát a bylo to v 10 hodin dopoledne. Tak, uložit. A teď já, jako váš manažer, budu kontrolovat vaši aktivitu s klienty, z lídy. Takže já si rozkliknu tohodle klienta a podívám se do historie, uvidím a vy jste mu volali a klient to nebere. Takže já jsem v pořádku s tím, že vy jste klientovi volali, že tam je vlastně zadaná ta aktivita a že klient to nevzal. Ale budu prostě potřebovat vědět,
že když to klient nevzal, tak máte naplánovanou budoucí aktivitu. Zavolat mu zítra, zavolat mu za týden, prostě jakoukoliv budoucí aktivitu, že ten klient není naplánovaný ve vašich aktivitách. Takže jelikož jsem se mu já de facto dopoledne nedovolal, tak jsem si zaznamenal ten telefonát, že to nebere. Velice jednoduché. Tak, toho klienta teda máme v seznamu nebo ve sloupečku klient byl kontaktován a čeká na potvrzení schůzky. Takže já si tady teda znovu přiřadím telefonát, teda už jsem mu volal odpoledne, klient domluvená schůzka. Klient mi to teda odpoledne vzal, volal jsem mu zhruba kolem 3 hodiny, to není zase až tak důležité, to je čistě jako pro vás. Tak a já, když se zase podívám, tady je krásně vidět vlastně v historii toho obchodního případu, co všechno s ním řešil. Takže já už vím, že jsem si tady dneska s klientem domluvil schůzku a tu schůzku si musím vlastně i naplánovat. Takže dám tady zase plusko a můžu si sem naplánovat schůzku s klientem. Opět se mě otevře stejná tabulka a já si ty schůzky pojmenovávám v kalendáři de facto podle příjmení a toho, co s tím klientem řeším. Jakým způsobem vy si budete vést svůj kalendář, jakým způsobem si vedete svůj kalendář, to samozřejmě nechám na vás, ale měli byste de facto na první dobrou nadpisu té schůzky pochopit, o co jde. Takže já si sem dám Mařák dotace. Tak a já vím, že s tímhletým klientem budu řešit obchodní schůzku, která se týká dotací. Samozřejmě si ho musím nějakým způsobem naplánovat. Takže když si překliknu na datum v kalendáři, hned se mě vlastně tady nalevo objeví ten den, takže ten Rainer je velice šikovný. Vy pokud tam máte naplánované aktivity a rozkliknete si ten termín, tak už vám to ukazuje, kde máte vlastně naplánované aktivity a kam si to můžete dát. Takže já vidím, že tady ve 3 hodiny mám volno, tak si na 15:00 dám obchodní schůzku, bude to trvat zhruba 1 hodinu. Můžu si sem dopsat i místo konání, ale pokud u toho klienta mám zaznamenou adresu, jsem schopný vlastně jenom vlastně na základě toho, kde ten klient má napsanou svou adresu, si dát místo konání a potom z webové, z aplikace z mobilu už schopný si tam vlastně i jedním kliknutím navést navigaci už přes Google nebo Waze nebo jakoukoliv jinou navigaci, kterou používáte. Opět si kategorizuju tu danou činnost. Takže oni jsou tady nějakým způsobem rozdělené, tak aby se vám pěkně orientovalo v tom kalendáři, jestli si zpracováváte nějakou administrativu v rámci provozu vašeho fungování, jestli si zpracováváte administrativu k vašim obchodům, nebo je to obchodní schůzka, nebo je to telefonát, úkol, jestli někoho náborujete, anebo jestli to váš osobní čas, ať už čas strávený s dětmi, s rodinou, nebo jakýkoliv kroužek. Všechno tohle můžete si do toho kalendáře zadávat. Já teda vím, že tady se jedná o obchodní schůzku, takže tomuto klientovi budu prodávat dotace. Takže si dám obchodní schůzka. Můžu si sem přidat a nachystat i otázky k projednání, ale jelikož vlastně ten proces už dokonale znám a jsem schopný vlastně všechno řešit intuitivně s klientem až na místě, tak si tam nemusím nic psát. Dám uložit a tady už vidím v tomto obchodním případu, kdy byla realizována poslední aktivita, takže já vím, že jsem si tady dneska domluvil schůzku a vím, že tady je i naplánovaná budoucí schůzka. Takže tohle jsou 2 nejdůležitější body, které my budeme sledovat. Jo, v rámci předělování leadů chceme, aby každý váš obchodní případ měl vždy zadanou budoucí aktivitu. A pokud se na ten obchodní případ podíváme a vám byl přidělen před 14 dny,
a je tam vlastně prvotní schůzka až za 14 dní, tak budeme vědět, že jste mu v ten den nebo den na to, kdy vám ten obchodní případ byl přidělen, že jste mu volali a že jste se domluvili na schůzce. A ta schůzka je zadána v kalendáři a zároveň my vidíme, kdy vlastně tady hned na první dobrou vidíme, kdy se ta schůzka vlastně bude konat. Takže já, když si rozkliknu kalendář tady v Raynetu, jinak můžete si ho propojit s jakýmkoliv kalendářem elektronickým, který využíváte. Jo? Jestli od Google, iOS, můžete si to fakt jako propojit s tím potřebujete, abyste ty aktivity vlastně nezadávali dvakrát. A já tady vidím, že vlastně tady jsem si zítra na tu 15. hodinu naplánoval schůzku vlastně Mařák dotace. Jakmile vlastně tuhletu schůzku budu mít za sebou, tak musím dát, že mám hotovo. Po případě, pokud by se schůzka nerealizovala, buď ji zruším, anebo přesunu na nový termín. Jo, opět si vlastně můžu tu schůzku i vlastně tady rozkliknout a upravit si ten termín schůzky, místo, hodinu, čas, vlastně co potřebujete takhle vlastně v té kartě. Jinak tady se vám vlastně nahoře vždycky otvírají ty karty těch věcí, na kterých pracujete. Jo, takže můžete tam mít otevřených věcí, kolik chcete a to máte vlastně v hlednější. Takže jakmile vlastně tuhletu schůzku budu mít za sebou, mám hotovo, vyskočí mi výsledek jednání, klient splňuje dotace, čekám na financování. Tak s tím klientem jsem se domluvil, nebo jsme se dohodli, že splňuje podmínky dotace a že vlastně chce od nás kontrolovat, zdali dosahuje na úvěr ze stavebního spoření. Takže já už se podívám vlastně zase na svoji obchodní nástěnku a vidím, že vlastně s tím klientem jsem měl realizovanou schůzku. Kdybych ji měl domluvenou a čekal bych na tu schůzku, tak ho mám ve stavu schůzka domluvena. A tady by vám svítil ten zítřejší termín, který by tam byl. Ale jelikož už jsem tu aktivitu odklikl, tak tam není. Takže tak schůzka domluvena a já vím, že klient chce zjistit financování. Tohleto financování budeme řešit vlastně tím, že tady, to rozkliknu teda znovu, v detailu vlastně toho obchodního případu, tady vidíte jednotlivé záložky. Základní poje, další údaje, volitelná pole. A pokud vlastně to financování necháváte na nás, tedy zakliknete ve smlouvě, že klient chce financování řešit pomocí partnerů Sferis, tak tomu klientovi se bude ozývat náš nasmlouvaný finanční poradce. A ten finanční poradce potřebuje mít nějaké základní data, které bude vlastně s klientem vlastně zjišťovat. A tady ty tabulky, které se týkají vlastně financování, tak jsou pojmenovány. Financování příjmy, financování výdaje, financování stav žádosti, financování informace o žadateli. Takže tyhle je potřeba vyplnit tyhle údaje s klientem, aby se tomu finančnímu poradci ulehčila ta práce. Není to jenom z toho důvodu, aby se mu ta práce ulehčila. Klidně bychom vlastně tohleto mohli nechat celé na něm. Ale ti klienti, pokud jim ten finanční poradce volá během dne, málo kdy mají prostě čas, aby si k tomu sedli a teď půl hodiny po telefonu mluvili s tím finančním poradcem a tohleto všechno mu znovu opakovali. Pokud vy jste vlastně na schůzce s tím klientem, tak vám tyhle údaje skutečně nezaberou moc času a zároveň i budete mít daleko větší úspěšnost toho, že to profinancování s tím finančním poradcem doproběhne vlastně co nejrychleji. Takže já, kdybych vlastně tady ten obchodní případ chtěl potom přetáhnout do stavu financování, tak mě to vyskočí chybu. A vlastně vyskočí mi to chybu na ty pole, které jsou důležité pro věření toho financování. Když mě ten systém prostě nepustí dál, aniž bych tam ty
věci prostě doplnil. Že vidíte, mi to skočilo zpátky. Takže já pokud budu chtít zjistit financování, tak ten systém mě vyhodí chybu. A pokud tam ty pole nejsou doplněny, tak to prostě neposunu dál. Zároveň tady schůzka byla domluvena, schůzka již proběhla a je potřeba řešit nějaké připomínky. Takže zase nesmí být obchodní případ bez budoucí aktivity. Takže já si tady dám budoucí aktivitu a zadám si tady úkol zjistit financování dám si to na zítřek, tady vidím volný prostor v 18 hodin, takže si to dám na 18 hodin, zavolám klidně našemu finančnímu poradci, nebo po případě, pokud mám svého finančního poradce, zavolám jemu a v krátkosti vlastně to s ním proberu. Tak a teď už to mám naplánováno, vidím, že tenhle ten obchodní případ má nějakou budoucí aktivitu a tohle mě stačí. Já když se přihlásím na tu obchodní nástěnku a budu kontrolovat vaši aktivitu, že s těmi lidi se správně zpracuje, tak budu vědět, že tam máte historické a hlavně budoucí naplánovanou aktivitu. Žádná aktivita, žádný obchodní případ nesmí být bez budoucí aktivity. Kdyby vám klient řekl, ozvěte se za měsíc, tak tady bude schůzka nebo telefonát, který bude naplánován za měsíc. Ten čas té schůzky za měsíc je samozřejmě jako docela nesmysl plánovat, protože nevíte, jestli ten klient to vezne, nevezne, ale prostě budete tam mít tu připomínku, že se mu za ten měsíc máte ozvat a já budu vědět, že se na toho klienta nikdo nevykašlal a že s ním pracujete a že mu za měsíc zavoláte a připomenete se. Určitě všichni zkušení obchodníci ví, že dotáhnout klienta úspěšně k obchodnímu případu může trvat prostě klidně 3 měsíce a to formou to, že mu jednou za měsíc zavoláte a vám řekne zavolejte za měsíc a tak dále. Takže já budu vědět, že jste mu 3krát po sobě volali, že pokaždé neměl čas, že to pokaždé přesunul nebo že vám to pokaždé nevzal. A vy už samozřejmě, pokud tam máte, já nevím, třeba 5krát po sobě 2 dny od sebe, že vám ten telefon nebere, napsat mu zprávu, klienté snaží se vám dovolat, mluvili jsme spolu o dotacích na opravu dům po babičce, máte o to zájem, nemůžu se vám dovolat, co se děje, máme si domluvit jiný termín, nebo prostě zjišťovat, jestli ten klient reaguje nebo nereaguje, protože jsou samozřejmě klienti, kteří vás budou ignorovat a už vám to nikdy neveznou, takže snažíte s tím klientem spojit, jak přes telefon, tak přes SMS a když neodpovídá, tak si ho po nějaké době dáte do zrušené, prohraného obchodního případu. Jinak to můžete udělat tím, že si vlastně ten obchodní případ a jeho stav změníte do prohry a dáte uložit a zavřít, anebo vlastně obchodní případ opět chytnete a můžete si ho sem přetáhnout do prohry. A tím vám ten obchodní případ se zruší a vy sem napíšete kategorie prohry. Cena, nezájem, nepřítomen, nebere, nedosáhne na financování, konkurence, chce to řešit déle jak za 3 měsíce. Můžete sem samozřejmě dopsat i váš osobní důvod nebo třeba bližší specifikaci, proč to s klientem jako nedopadlo. Takže s klientem musí být, opakuju znovu, vždycky musí být naplánovaná aktivita. A pokud já tady, to vám ještě ukážu, budu mít s klientem aktivitu, která je historická, takže dám tady úkol, zkusím, jestli to tady sem dá zadat, dám tady 14. a dám tady poslat materiál, jeho poslat prezentaci. Tak zadávám si tady úkol na nedělu tohoto víkendu, co již byla. S tím, že jsem měl klientovi poslat prezentaci. Tak. A já, když se teď podívám, tak mě tady vlastně svítí, že jsem měl klientovi včera
poslat prezentaci. A i když tam mám naplánovanou budoucí aktivitu, když si to znovu rozkliknu, i když tady mám naplánovanou budoucí aktivitu, jo, tak vím, že mě tam svítí ta historická, kterou nemám splněnou, kterou nemám de facto odkliklou. Takže pokud vy nebudete mít splněné, tady dám teda hotovo, jo, když nebudete mít jako splněné ty historické aktivity, které jste si naplánovali, že si je neočkrknete v tom kalendáři, tak neuvidíte potom tady ty budoucí. Jo, tak. A teď tedy s klientem bych řešil financování, pokud bych s ním vlastně vyplnil tady v těch volitelných polích údaje, které jsou spojené vlastně s tím financováním, tak by mě to dovolilo přesunout klienta vlastně do zjistit financování. Tohleto pole zjistit financování samozřejmě můžete přeskočit v případě, pokud ten klient má vlastní zdroje, anebo pokud ten klient má svého finančního poradce. V tom případě se tady dá zaškrtnout v volitelných polích vlastní financování. Jo? Takže já, když tady vlastně zaškrtnu vlastní financování, tak obejdu to, že by mě ten systém vlastně, že bych potřeboval zjišťovat financování s klientem. A můžu si ho dát do dalších následujících stavů, kam je potřeba. Takže pokud jsem s klientem si de facto všechno vyjasnil, jsme na všem domluvení, nepotřebujeme řešit financování, tak už tady vlastně mám buď schůzka proběhla a bude ještě nějaká navazující, že potřebujeme něco dotáhnout, nebo tohle máme spíš jako takové výjimky, zaměření před podpisem. Klient si vyžádal technika, aby mu zaměřil vlastně nemovitost a spočítal mu to hrubé nacenění předtím, než podepíše smlouvu. Takže tam vlastně jede technik, to je spoplatněno 5000 korunami a řeší s ním vlastně financování nebo ten rozpočet dříve, než vlastně vám podepíše smlouvu. Pokud ale s klientem vlastně tohle to už mám vyjasněné, tak s klientem můžu podepsat smlouvu, a to buď fyzicky, anebo online. Na tady tom podpisu smlouvy se tedy ještě zastavím, protože my jsme tady do dneška měli dva přístupy, jak vlastně tu smlouvu řešit. Že vám ji tady i ukážu. Já jsem mu měl vlastně v té prezentaci. Tak. Smlouva. Tak jinak ty smlouvy teda najdete, jak jsou tady dokumenty vlevo, tak je tady smlouva klient Sveris. A tahle ta smlouva vlastně už je plnohodnotná, tady máte ty údaje, tady vlastně s klientem vlastně vyplňujete tabulku, o jakou dotaci by v případě klient měl zájem, jestli chce řešit financování s námi nebo financování po vlastní ose. Tady je podpis, tady je příloha číslo 1, to je ta specifikace té konkrétní nemovitosti. Přidali jsme sem průvodce stavbou a materiály, aby si ten klient mohl pročíst, jak se to dá celé řešit. Jo? Jsou tam různé volby. Není to vlastně dogmatické řešení té rekonstrukce. Jsou to vlastně způsoby, jakým způsobem se dá řešit to zateplení a tak dále. To si může vlastně v klidu pročíst. Jo, takže tohle je vlastně všechno nějaký obsah, informace pro klienta. To si vlastně v klidu vy prostudujete, klient si to taky může projít. A potom je tady formulář spojený s tou dotací. Tady se později vlastně bude vyplňovat AIS kód, je to vlastně kód, který musí mít ten klient na vyřízení té dotace, ale tohle ještě přeskočím, budeme řešit později. A tady jsou věci, které vlastně budeme chtít po vás vlastně na té schůzce,
a to, jak jsem mluvil, tak jsou vlastně ty jednotlivé fotografie. Fotografie severní, jižní, západní, východní strany, sklepa, oken, hromosvodu, fotografie střechy, technické místnosti, umístění elektronabíječky a tak dále. A tyhle ty věci můžete fotit přímo do tady tohoto interního systému. Vy si vlastně ten systém můžete otevřít ve vašem mobilu a budete chtít vyfotit tu danou třeba fotografii sklepa, kliknete na fotografii sklepa, vám se spustí fotoaparát, vyfotíte, uložíte a takhle můžete jít s mobilem v ruce jednu fotografii po druhé a de facto celou tuhletu smlouvu jste schopni zrealizovat v tady tomhletom Rainetu. Takže vy klientovi de facto celou smlouvu vyplníte i s fotografiemi vlastně do digitální smlouvy. Je potřeba s klientem ještě zjistit rozměry domu, takže výška, šířka. Tady je potřeba v rámci sedlové střechy zjistit, jaká je vlastně výška do středu nemovitosti. Klient by většinou tyhle údaje měl mít, po případě si to vlastně budete muset zaměřit a jinak vlastně obvodové stěny toho domu se dají zaměřit i z Google Map nebo z mapy.cz, vlastně ze satelitních snímků. Jo, stačí vlastně, když si to tam vlastně metrem směříte, je to docela přesné, neřeší se tam 10 cm, ale na metry je to přesné a to nám vlastně stačí. Takže tohle je vlastně z vaší strany a vy pokud to vlastně do tady téhleté smlouvy vyplníte, tak potom už se tady dává smlouva exportovat a celá smlouva se dá podepsat online. Já tady jenom představím ten starší postup, který jsme realizovali vlastně do dneška, že jsme vlastně smlouvu nahráli do příloh obchodního případu. Takže já když to takhle rozkliknu, tak tuhle smlouvu jsme de facto vyplnili s klientem v počítači. Jméno, příjmení, všechny tady tyhle kolonky jsou nachystané na vypisování ruční, takže vy to tam vlastně jste schopni na počítači si otevřít, dopsat tam ty potřebné údaje, smlouvu byste dali uložit a smlouvu takhle vlastně jednoduše byste přetáhli do toho obchodního případu, dali uložit a poté tady zase v záložkách máte online podepisování. No, vybrat ten daný dokument a už s klientem se vlastně blížíte podpisu vlastně té smlouvy. A klientovi tahle ta smlouva de facto dojde do jeho e-mailu, klient si tu smlouvu rozklikne, klikne na podpis a podepíše ji prstem ve svém telefonu. Takže můžete s klientem řešit smlouvu plnohodnotně online a je zatím možnost vlastně to s klientem řešit i de facto takhle jako napůl fyzicky, že vlastně tu smlouvu vyplníte ve svém počítači. Tady, jak jsem to ukazoval, že to vlastně můžete vyplnit, tady si to zaškrknete, ano, ne, zaškrknete, a tady vlastně jsou zaškrkávací políčka, uložíte to a smlouvu vlastně nahráváte k obchodnímu případu. A v tom obchodním případu vlastně potom podepisujete ten dokument, který tam máte. Zároveň jste klientovi na té první schůzce schopni i vypočítat, kolik ho ta dotace vlastně, nebo kolik ho ta celková rekonstrukce bude stát. Takže to uděláme způsobem, že tady vlastně přidáváme produkty. A v těch produktech jsou definovány ty jednotlivá opatření. Tak, co se týče těch produktových řad, tak musíte vždycky vybírat jednu řadu po druhé. Nejde to bohužel zaškrknout všechno naraz,
ale musíte vybrat oblast A a teď vybíráte jednotlivé věci, které tam klient vlastně má. Běžná konstrukce, okna a dveře, podlaha v zemíně, stínící technika, projekt. Pokud bych ale zaškrknul tady tu 20, kompletní zateplení obálky, tak mě to skočí vlastně na tu částku maximální. A to je ten 1 000 000 korun na ty dotace. Pokud by klient chtěl vědět, kolik ho přesně vlastně ta částka vlastně vychází, tak byste museli vzít běžnou konstrukci, okna, dveře, podlahy v zemíně, stínící techniku a projekt. A tady vidíte vlastně i v té prezentaci byly ty částky uvedeny a je to vlastně za metr čtvereční. Takže běžná konstrukce za metr čtvereční. Musel byste spočítat, co vlastně v rámci té střechy se jako řeší. Jestli to bude i střecha, nebo jestli to bude jenom zateplení. Okna a dveře taky. Spočítat vlastně metry čtvereční těch oken a dveří. Podlaha v zemíně. Spočítat metry čtverečné té podlahy. Stínící techniku a tak dále. My víme na 100%, že naše náklady vlastně nepřesáhnou 100% vlastně té částky. To znamená, že tohleto je náklad na 50% za metr čtvereční té realizace. A my víme, že nepřesáhneme 100% té částky. Takže pokud byste klientovi chtěli spočítat nahrubo, kolik ho ta cena bude stát, tak je potřeba tam doplnit ty metry čtverečné. Ale chápu, že prostě nejsme de facto tak znalí technici, aby jsme věděli, jaká třeba běžná konstrukce bude spadat do té střechy, jestli se bude řešit střecha nebo jenom zateplení té půdy. Takže můžeme de facto tam dát kompletní zateplení té obálky a můžete říct klientovi, že to tuhletu částku vlastně nemůže přesáhnout a že je to vlastně maximum. Tak dám vybrat a zavřít a zase přidám tam další produkt. Potřebuju produktovou řadu C a to jsou oblasti zdroje a zase tady vyberu věci, které ten klient v té smlouvě de facto zaškrtnul. Takže chtěl rekuperaci teplé vody, chtěl rekuperaci vzduchu, fotovoltaiku a tepelné čerpadlo. A takhle tam vlastně napřidávám ty jednotlivé produkty, které vlastně s klientem jste chtěli řešit, nebo které měl vlastně klient zájem. Jo, tady zase vidíte, že je zálivka zahrady na metry krychlové. Pokud dáte nádrž na dešťovou vodu, tak tohle je vlastně maximální dotace, která vlastně může být. A tady je to rozpočítané vlastně na metry krychlové. Takže já kdybych to dal takhle, tak tady mám zase započítanou tu maximální dotaci vlastně na tu zálivku. A klient zase bude vědět, že tuhletu částku dostane na dotace a náš náklad by byl maximálně 100%. Takže tady jsme vlastně ve výši dotací, ve výši 50%. Takže náš náklad by byl maximálně celkově 130 000 korun a ta dotace by byla vlastně 65 000. Tak a v tomhletom případě tady vidíme nabídku pro klienta. No, je to opravdu hrubé nacenění jeho realizace. A tyhle ty částky jsou ve výši dotace. Takže my, pokud vlastně chceme pokud klienta zajímá na té první schůzce, kolik ho to zhruba bude stát, my víme, jaká je dotace na ty jednotlivá opatření. Tady samozřejmě připomínám, že na to zateplení je tam vypracována maximální částka, takže ta částka bude spíše nižší, ale klient má představu o tom, kolik to maximálně vlastně bude. A tahle ta částka se de facto zdvojnásobí, takže protože tohle je ve výši dotací, ve výši 50%. Tak a já z toho vytvořím objednávku. Otevřít. Tak a teď máte vlastně vytvořenou objednávku a potřebujete ji exportovat do nějakého PDF-ka. Tak
tady vlastně v těch 3 tečkách nahoře dáte export, vlastní šablony a příloha číslo 2. Tak a mně se vlastně teď momentálně vytvořila objednávka a já tuhletu objednávku, kterou jsem tady vlastně vytvořil, potřebuji přidat k té smlouvě na podpis. Takže si zase najedu na obchodní případ toho klienta. Tady vidíme, je to objednávka, jo? Takže tady jsem v kartě objednávky. Je potřeba, aby se to nespletli, takže objednávku jsem si de facto stáhl. Je to vlastně tady tahle, já jsem si vyexportoval do PDF-ka. Objednávkovou kartu zavřu a přetáhnu si tu objednávku sem do příloh. A teď mám vlastně v přílohách jak objednávku, tak smlouvu vlastně s klientem. Tohle to všechno vlastně potom jste schopni s klientem udělat vlastně přes počítač, přes digitální podpis, tady vlastně záložce online podepisování, vybrat a podepsat dokumenty, takže tam vlastně vyberete tady ty 2 přílohy, tady zrušíte, za nás podepisuje firma, takže já tam nebudu podepsaný, ale bude tam, a tady je klient za protistranu podepisuje. Jo, jelikož jsem tam uvedený jako já, tak by to došlo mně, ale tady by byl normálně podepsaný klient. Ještě vlastně můžete naposled tomu klientovi tady upravit podepisujícího, a to tím, že mu tady změníte e-mail a telefonní číslo a hlavně na ten e-mail odchází ta smlouva. Takže později byste vlastně věděli, nebo potom byste věděli, na který e-mail teda odchází ta smlouva. A klient vám to potom je schopný podepsat. Já vám tady ukážu případ, kterého čekám na podpis. Takže tady vidím, tady mám pana Bílka, mám u něj zpracovanou objednávku, je tady smlouva i s objednávkou. A když se podívám na online podepisování, tak tomuhle klientovi byla doručena smlouva. Já si ji tady rozkliknu. Tak. Tady je vlastně vyplněný klient, řešení, které chtěl realizovat. A jak vidíte, tak klientovi tady vlastně smlouva expirovala. A to z toho důvodu, že klienta má nastaveno týden na podpis té smlouvy. Takže já jsem klienta urgoval, když se tady podíváme do historie, tak já tady vidím, že klientovi byla vlastně odeslána objednávka a klienta jsem potom urgoval telefonáty, urgence podpisů, čeká na manželku, urgence podpisu. Takže manželka tohoto klienta je účetní, teď mají fakt to účetní období, takže uzavírá firmám uzávěrky a bylo mě řečeno panem Bílkem, že teď toho má manželka hodně, že za týden, za 14 dní bude mít více prostoru a na smlouvu se podívají. Já jim teda znovu zašlu smlouvu, znovu podpisu. Takže to aspoň vidíte, jak může vlastně ten případ s klientem dopadnout, že mu zašlete tu smlouvu a ta smlouva de facto nebude podepsána v termínu, že de facto expirovala. Pak tady máme druhého klienta, se podívám na online podpis. To je taky stejný případ, klient je v zahraničí, nestihl smlouvu podepsat. Tady vlastně není ještě podepsána a podívám se třeba tady. Tady vlastně klient, tady klient vlastně nebyl podepsán online, ale tady byl klient podepsán fyzicky. Takže tady jsme klienta vlastně podepisovali ještě fyzicky a smlouva vlastně byla nahrána k obchodnímu případu.
V pátek teda budete blíže seznámení vlastně s podpisem té smlouvy. Celá ta smlouva se dá teda řešit digitálně. Já právě tady s vámi jenom nechci procházet kompletně ten celý proces, protože bychom tady museli vlastně vyplňovat všechna ta jednotlivá volitelná pole a musel bych tady vlastně nafotit všechny ty jednotlivé věci, abyste viděli, jak ten kompletní případ a jak ta kompletní smlouva vypadá. A opravdu mi nám to trvalo další hodinku, takže já vlastně tady tohoto příkladového klienta zpracuji, udělám na to záznam a vy si to můžete v klidu pouštět a učit se z toho de facto pořád dokola, protože bychom tady de facto zbytečně ztráceli teď váš čas. Pro mě je důležité, aby vy byste pochopili ten proces, proč je nutné sem tady tyhle ty věci vyplňovat, aby nám to do budoucna usnadnilo vlastně veškerou tu práci s těmi smlouvami. A hlavně jste věděli, proč jsou tady ty obchodní fáze, proč se to tam posouvá a v jaké té obchodní fázi musí ten obchodní případ být, jo, de facto v jaké stavu s tím klientem musíte být, aby to v těch jednotlivých fázích bylo. Takže pokud máme klienta, který je ve fázi čeká na podpis, tak už je klientovi de facto odeslána digitální smlouva a jenom čekáte, až vám klient tu smlouvu vlastně podepíše. Pokud máte klienta vlastně už v té poslední fázi podpis, tak klient už má podepsanou digitální smlouvu, po případě fyzicky má podepsanou tu smlouvu a už vlastně v tento bodě, pokud je na podpisu, tak automaticky se mu ozývá náš technik a už s ním vlastně řeší zaměření. Je tady samozřejmě ještě jedna výjimka, kdy technik se ozývá klientovi před podpisem smlouvy a to je vlastně tady zaměření před podpisem. Když tady vám to ještě jednou přiblížím, pokud vlastně klient chce řešit zaměření nemovitosti před podpisem, bude to v téhle kolonce, pokud ale už máte smlouvu podepsánou a přesunete obchodní případ do sloupečku podpis, tak vlastně se mu už automaticky ozývá technik, domluví s ním termín té schůzky a zaměření. Takže buď můžete vlastně ten obchodní případ přesouvat takovým jednotným uchycením, anebo vlastně v detailu toho obchodního případu můžete vlastně ten obchodní případ přesouvat tady v těch stavech. Tak, ještě jednou zopakuju, co je pro vás, kteří budete využívat firemní leady, nejdůležitější. Firemní leady budete dostávat do tohohle prvního sloupečku a je potřeba toho klienta neprodleně kontaktovat. Do 24 hodin musí být ten klient kontaktován, i když víte, že máte dnes a zítra plný diář, máte plné schůzky, je potřeba mu aspoň zavolat, že o něm víte a naplánovat si s ním buď termín telefonátu, kdy se s ním domluvíte na upřesnění schůzky, anebo už si s ním přímo domluvit tu schůzku. A už nadále s klientem pracujete a přesouváte ho v těch jednotlivých fázích, kde klienta zrovna máte. Takže co budeme vlastně kontrolovat, tak je vlastně historické záznamy s klientem, kdy jste mu volali, jak s ním pracujete, kolikrát vám nevzal telefon a tak dále. A co je pro nás hlavně nejdůležitější, že žádný obchodní případ nesmí být bez budoucí aktivity. Pokud my uvidíme u obchodního zástupce, že má obchodní případy po expiraci, tak nebudou vám přidělovány budoucí leady. Já vám tady jenom v rychlosti ukážu tabulku nebo seznam obchodních případů a tady to vlastně takhle potom jde vidět. Jo, že vlastně naplánovaná aktivita tady vlastně je 3 dny pozadu. Tady dokonce 12 dní, jo, 13 dní. Takže tohle my tam vlastně nemůžeme, nebo tam nemůže být u těch obchodních případů. Protože jsou to lidi, kteří čekají na tom, až je někdo kontaktuje. Čím později vy je kontaktujete, tím
klesá vlastně ta šance, že se s klientem domluvíte a že tam vlastně ten obchod uzavřete. Takže pro dnešek je to de facto všechno. Určitě jsem tady nestihl vyřešit všechno, hlavně ty detaily v rámci zadávání toho obchodu, ale to bych tam musel, jak říkám, dohrávat ty fotky a dohrávat ty informace spojené vlastně s financováním. Tyhle ty věci budou určitě ještě přiblíženy v pátek na tom osobním školení a já na to později zpracuju i prezentaci, kterou si budete moct pouštět jako ze záznamu, abyste měli návod do budoucna, když na to náhodou jako zapomenete. Tak má někdo nějaké dotazy? Chcete něco přiblížit k tomu Raynetu? Ano? Jo, já se jenom chci zeptat, právě když si to podepisuje fyzicky, tak je tam, že součástí je příloha číslo 2, ale vlastně v té smlouvě není. Je tam někde napsáno, my jsme se o tom bavili, že vlastně tomu zákazníkovi vlastně má od Sverisu plnou moc, že to nemusíme mu dávat, že jo, protože on to tam vidí, že jo, a nedostane nějaký ten orientační výpočet, že jo. Když to jako bude fyzicky, tak myslím ten podpis. Ta příloha číslo 2, to je vlastně ten rozpočet. Jo, takže ten rozpočet vlastně vy vytváříte v tom Raynetu. Pokud vám to klient de facto podepsal na té schůzce bez toho rozpočtu, tak on de facto tou smlouvou jak kdyby stvrdil tu maximální možnou výši té dotace, jo, bez toho, aniž by nějak jako zkoumal ten rozpočet. My jsme ale se snažíme samozřejmě, aby tomu klientovi byl ten rozpočet jako přiblížený co nejblíže, a pokud vlastně vy projdete tím systémem v rámci toho Raynetu, tak už na té první schůzce vlastně jste klientovi schopni velmi přiblížit vlastně cenu té rekonstrukce a výši té dotace. Ono samozřejmě tu finální cenu tam jako řeší až ten technik v rámci těch konkrétních provedení, ale ten klient by měl mít jako představu hrubě, kolik ho to vychází. Protože ono, i když si dnes naplánujete rekonstrukci starého domu, tak nikdy se vlastně, de facto skoro nikdy se jako netrefíte přesně do toho vymezeného rozpočtu, protože v těch starších domech jsou často vlastně nějaké více práce, de facto kopnete do zdi a nevíte, jestli vám tam neopadá omítka, nebo není za tím nějaký starý komín, nebo cokoliv, jo. Takže může se prostě stát, že v těch starých domech budou nějaké více práce a nemusí se přesně úplně počítat s tím rozpočtem, ale nemusí to být přesná částka toho rozpočtu. Já vždycky klientovi říkám, počítejte 5 až 10%, že může být variabilní ta částka té rekonstrukce, jo, protože opravdu se jako neví, kolik to přesně vlastně může být jako na korunu. Jo, tomu rozumím. To, když je online, tak to chápu, ale když je to prostě fyzicky rovnou, to s ním podepíšu, tak on bere na vědomí, že jsem mu to řekl ústně teda nějakou tu cenu, protože fyzicky tam s ním nepodepíšu ten orientační rozpočet, prostě není v té smlouvě ta příloha. To ne. My jsme měli vlastně připravit jako tady tu přílohu i na to fyzické podepisování, ale právě se tomu snažíme jako bránit, jo, aby se to všechno dělalo přes ten Raynet a skutečně se to s tím klientem vlastně, aby ten klient s tím byl seznámený a bylo to s ním jako projité. Jo. Dobře, díky. Tak ještě nějaké dotazy k Raynetu, ke sjednávání? Dobře, tak jo. Takže jenom ještě jednou opakuji. Lídy vlastně vaše nové budou tady v tomhletom prvotním sloupečku. Přesouváte obchodní případy podle toho, v jakém stavu se s klientem nacházíte, a žádný obchodní případ nesmí být bez budoucí ani historicky již zrealizované aktivity. Takže každá vaše naplánovaná aktivita musí být vždycky zrealizovaná, odkliknutá, že máte hotovo, a naplánovaná nějaká budoucí aktivita s klientem. I kdyby to mělo být za měsíc, že třeba teď nemá čas nebo cokoliv jiného. Takže tak
Tak to je teda z mojej strany vše. Rád se s vámi teda uvidím v pátek. S většinou vás se seznámím osobně, takže budu se těšit a klidně, kdyby cokoliv, volejte, pište, budu se snažit zodpovědět případné dotazy. Tak děkuji za pozornost a mějte se pěkně. Naschledanou. Naschle. Naschledanou. Naschledanou. Naschle. Naschle.